Ahoj holky, tak já vás zdravím, tady z Beskyd, jdeme na chatu, takovou moravskou chatu a tam je Maruš s Dančou, aspoň víte, o kom pořád mluvím, zamávejte holky. Tady mám svůj nový skalpový batoh, už se těším, až vyrazím na skalpy, ale nebojte, to až porodím tady Trevora. Aktuálně čtvrtý den přenáším. Což mi nevadí, protože aspoň bude mít trochu dál narosky od Vánoc a od Silvestra. Já jsem s ním uzavřela takovou vnitřní dohodu, že by to mohlo být 5.1. Uvidíme, dám vám vědět, ale zatím je všechno v pohodě. Chodím na pravidelné kontroly už do porodnice, kde mi naměří ten kardiotopograf, tomograf, nebo jak se to jmenuje. A Trevor má pořád kolem 3 kg. No a vlastně nejlepší přirozená věc, jak vyvolat porody, chůze. Takže chodím. A uvidíme, kde to přijde, no. Všecko už mám snad nachystaný, dneska jsem vyplňovala papíry do porodnice. Vyplňte si to předem, je toho hodně, fakt. Je toho hodně a tašky do porodnice pořád vozíme sebou. A vlastně jsme si změřili, že to máme jenom 4 minuty od baráku, když nejde vlak. Když jede vlak, tak celých 8. Sestřička a doktoři jsou všichni v Třinecké nemocnici milí. A já jsem se nastavila, že to bude v Zenu. Takže uvidíme. Dám vám vědět. Mějte se fajn.